Ivana Jirešová neboli Lucie Váchová z ordinace a taky maminka 13-leté dcery. Jaké má plány do budoucna a jak dobře jí udělala její cesta do Himalájí? Na to se podíváte v dalším rozhovoru. Léto je za náma. Jaké pro vás bylo? Bylo to pracovní nebo jste odpočívala? Já jsem měla krásný volný léto, připadala jsem si jak princezna, jako by bylo 20. Vy jste byla přednedávnem, před nějakou dobou v Tibetu. Vrátila byste se tam znovu? Jela bych určitě moc ráda, ale já jsem ještě pak potom byla v Peru, tam bych se taky vrátila. Ale teď nikam nejedu, teď musím pracovat. Vy jste vlastně maminkou dcery, která je čerstvě v pubertě, nebo má pubertu. Je ta puberta klidná, nebo jak vy to sama snažíte? Já jsem přecitlivý tvor, takže to snažím moc těžce, ale mě to avizoval můj tatínek, když jsem tu pubertu měla já a on už nevěděl, co se mnou, tak mi řekl takovou větu, to by to jednou tvoje dítě vrátí a ona by to vrací. Vy jste i mimo jiné pomohla jakoby spoustě žen v tom, že jste upozorňovala na problém nebo na negativa, co se týče střídavé péče dětí. Kde jste vlastně v tomhle pokročila nebo čeho jste dosáhla? Vůbec nevím, jaký jestli mělo dopad to, co jsem já někde řekla. Nevím, jestli jsem jakoby pomohla, ale vím, že když člověk sdílí něco s někým, kdo už to má za sebou nebo ví tak nějak, jak to chodí, tak se mu určitě aspoň trošku uleví. Já si myslím, že to je celý a bylo to velmi jakoby špatný nápad. A vím, že to nebylo pro moji dceru jako dobrý. Doufám, že se z toho všeho jako v dobrém vyhrabe v uvozovkách a bude šťastná. Ještě když odbočím k vaší asi, ne že nejslavnější, ale roli, kde vás nejvíce diváků zná, což je ordinace v Růvežové zahradě. Působíte tam vlastně od začátku. Měla jste někdy toho plné zuby, že jste si řekla, že s tím seknete a odcházíte? Ta role Lucie, já nevím, jestli ji znáte, ale je tak veselá, pozitivní a dobrá, svým způsobem střeštěná, že mi dělala vždycky radost. Samozřejmě, když byly dny, kdy jsme točili 11 hodin, mezi tím jsme měli 20 minut na oběd a pak jsem třeba ještě hrála a tak to bylo náročné. Třeba mě mrzelo, že to nemůžu zahrát tak super, protože jsem byla třeba unavená a tu energii jsem neměla, tak v tu chvíli jsem si říkala, že by to chtělo nějakou jakoby pauzu, ale já vlastně jsem nikdy moc neměla, co zdít, že tý Luci je si na co jako stěžovat, protože říkám, to je zábavná role. Ještě poslední otázka, co vás teďka čeká, co se týče filmu, divadla? Tak já si jedu ty divadla a začnu zkoušet Laskonky, což bude divadelní vlastně verze knihy od Báry Nesvadlový, se kterou vlastně já jsem pracovala, když jsem pracovala v časopise, tak byla mojí šéfovou, takže vlastně ta spolupráce dál nějak pokračuje, pak bude určitě nějaký muzikál Kvítek Mandragory o Heleně Vondráčkový, nebo inspirovaný tam budou písně, tak tam budu zpívat, na to se taky těším. Chtěla bych ještě spolupracovat, nebo přála bych si s paní Duškovou v divadle Kampa, takový moc hezký titul, jako kniha, takže jsou to spíš takové jako komorní věci, není to nic úplně velkýho. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky. We'll be right back.